5, 2, 1, jedem 50, levá 1, horizont rovně 30, pravá 2, 30, levá 2 tyč, váže horizont rovně do pravé 6 tyč 3krát, do levé 1, váže pravá 3, 50, levá 3 utáhne do 4, 3 utáhne do 4, do pravý 4 tyč, do levý 6 dlouhý, 150, pravá 4, bordel, do levé 5 most kope, pravá 4 bordel, do levé 5 most kope, hned levá 6 tyč, bordel, 50, pravá 8 tyč 2krát, 150, horizont rovně, levá 3 tyč, 100, pravá 2 ne, do levý 3 tyč, váže pravá 6 odboč tyč klouže, pravá 6 tyč odboč klouže, 50, pravá 2, váže pravá 3 přes horizont, horizont rovně, do levé 2, do levé 3 tyč 2krát, 150, levá 3 tyč, 100, pravá 1, 50, levá 2 dlouhá tyč drž, 100, pravá 3 přes horizont tyč, 50, pravá 4 tyč, pravá 4 tyč, levá 1 tyč, horizont rovně 30, horizont rovně, váže levá 3 tyč, levá 3 tyč, 50 brzdy retardér zleva 3krát. Horizont rovně 50, levá 1 a pravá 4 tyč, hned levá 9 odboč, přes hranu za balík do úzka, hned pravá 4, váže levá 4 dlouhá změna, pravá 4, hned levá 8 za balík, pravá 4 tyč změna, pravá 3 tyč, do levé 4 tyč kope, 200, levá 1, pravá 1 tyč, 150 změna, 50, pravá 1, levá 1 přes horizont tyč, 150, horizont rovně, brzda, retardér zleva 3krát. Pravá 1, horizont rovně, pravá 4 tyč 2krát, pravá 4 tyč 2krát, do levé 3 tyč drž, levá 4 tyč, váže levá 4 tyč, do pravé 3 tyč, 50, a levá 8 odboč za balík vykruž, pravá 3 tyč změna, levá 3 tyč šotto, pravá 4 tyč kope, 150 oči, pravá 2 kope, levá 2, 50, kope, úzká, opatrně, 100, levá 2, váže horizont rovně 2krát, levá 3, hrby rovně, 50, pravá 1, levá 3 přes horizont, dlouhá tyč 2krát, 50, levá 4 tyč 2krát, klouže na brzdy, levá 4 tyč 2krát, klouže na brzdy, pravá 4 dlouhá tyč, 50, pravá 3 tyč změna, do levé 3 ty, horizont rovně, pravá 3, 50, levá 3 přes horizont,
levá 3 přes horizont, váže levá 3 dlouhá tyč, do horizont rovně, levá 3 dlouhá, horizont rovně, pravá 1, hned levá 3 tyč, 100, levá 2 tyč, 50, pravá 2 tyč, 100, a pozor, levá 4 přes horizont, do levý 3 tyč, váže pravá 4 tyč klouže, do levý 3 tyč, do pravý 3, váže pravá 2, a levá 4 tyč změna, do levý 5 tyč, a pravá 8 tyč změna vykruž. 150, a levá 4 hned do pravý 7, levá 4 hned do pravý 7, levá 6 tyč, pravá 2, do levý 2, brzda, pravá 8 tyč, brzda, pravá 8 tyč, do levý 2, a brzda, levá 8 tyč, brzda, levá 8 tyč, pravá 4 tyč dlouhá, brzda, pravá 8 tyč, brzda, pravá 8 tyč, do levý 4 tyč, váže levá 3 tyč, 100, levá 3 tyč, pozor most, a levá 4 tyč dlouhá, levá 4 tyč dlouhá, do levý 3 tyč, do pravý 3 tyč, váže pravá 3, do levý 3 tyč, váže pravá 3, váže levá 4 tyč, brzda, pravá 8, odboč, ta vykruž, pardon, levá 1, 100, pravá 3, 50, levá 8, dlouhá tyč, levá 8, dlouhá tyč, váže pravá 3, do levé 2, do pravé 2, do pravé 5 tyč, pravá 5 tyč, do levé 4, 100, levá 3 tyč, váže horizont, 150, cíl, pravá 2.